Dámy a pánové, nechť videomapping začne a historii projděte se s ní. Vypravme se nyní společně na cestu historií a připomeňme si bohatou historii našeho města se vším dobrým i špatným, co nám za těch dlouhých 750 let našeho města přinesla. Z osady na zlatonosné řece Otavě založil král Václav II. Roku 1283 po svém usednutí na trůn nové královské město Sušice. Jeden z jeho nástupců, Jan Lucemburský, následně povolil město obehnat hradbami a udělil mu první privilegium, které rozhojňovali další čeští králové. S výbuchem husitské revoluce se Sušice přidala na stranu Kalicha, bojovala po boku Tábora. Po nástupu katolického rodu Habsburků docházelo k náboženským rozporům, které vyústily v české stavovské povstání. Sušice se přidala na jeho stranu. Ale císařský generál Baltazar Maradas město oblehl a městská rada se mu vzdala symbolickým předáním klíčů od městských bran. Největší požár v dějinách města roku 1707 strávil prakticky všechny domy. Zdecimovaní měšťané svá obydlí obnovovali ve skromném rozsahu, což se projevilo v minimálním uplatnění baroka ve světské architektuře a daleko masivnějším uplatnění na církevních stavbách. V době páry a národního obrození město vzkvétá. Sušicko v této době reprezentují významné osobnosti. Tomáš Garrigue Masaryk je říšským poslancem za Sušici a další pošumavská města. Město vzrůstá intelektuálně i kulturně díky starostovi Josefu Ambrožovi Gabrielovi a rozvíjí se i industriálně. Nejvýznamnějšími podniky jsou sirkárna a koželužny. Prosperitě města významně napomohlo i napojení na železniční síť v roce 1888. Nejvýraznějším symbolem Sušice se na příštích skoro 200 let stala počínaje rokem 1839 výroba sirek, kterou tu inicioval truhlářský tovaryš Vojtěch Šajnost a rozvíjel ji následně s židovskou rodinou Firtů. Sušické sirky ze 2 místních továren se vyvážely do celého světa a pod značkou Solo fungovaly až do počátku 21. století. 20. století znamenalo pro Sušici i celou naši zemi období vzestupů a pádů a také velkých změn. Po skončení první světové války roku 1918 byla vyhlášena samostatná Československá republika v čele s prezidentem Tomášem Garriguem Masarykem. Období prosperity střídá období strachu. Od roku 1939 až do roku 1945
U nás i ve světě zuří druhá světová válka. Sušici osvobozuje americká armáda. Po válce se moci chopili komunisté a spustila se železná opona. V roce 1989 se lidé již nedokáží smířit s komunistickým režimem. Protesty sílí a po 17. listopadu se již revoluci nedá zabránit. 29. prosince byl prezidentem zvolen Václav Havel. Nyní žijeme 34 let v demokracii. Buďme hrdí, že v ní žijeme. Je to již 750 let od založení našeho města. Současná Sušice je městem s bohatou historií i pestrou současností. Každý z nás určuje svými malými i velkými skutky podobu města a to, v jaké podobě bude uchováno pro budoucí generace.